Pěkné ráno, je 5. července, 6 hodin skoro, jsme zbalení, jsem spal tady, jsou tu komáři, jsme na míli 14.23, včera jsme to zakempili o 4 míle dřív, protože už se hodně stmívalo a trail je takový zarostlý, tak jsme nechtěli, aby se nám něco stalo, tak jsme to pro jistotu zakempili dřív. Ale jsme si večeři, postavili stany a byla tma. Bylo 10, půl 11, takže dneska to uděláme stejně. Teďka je chladno, půjdeme zase do nějakých 11, dáme oběd a počkáme tam na tom místě zhruba do těch 3. A pak zase vyrazíme dál, protože přes to vedro se to nedá. Tak je lepší počkat. Jsou tu komáři, no, tak spalo se mě celkem dobře. Teď je chladno, už jsme zbalení, takže teď nás čeká ještě do kopečka kousek výšlap, ty 4 míle, co jsme měli včera mít, a pak už zase po rovince, že dneska je pátek, je teda sobota, no a v neděli to dotáhneme do, k silnici, do Kastely a dostupovat do Šasty. Takový je plán. Já jsem si dal ovesnou kaši zase s gumovýma nějakýma hadicema, takovýma oslazenýma a snickersku, takže můžeme vyrazit spokojeně. Tak se mějte a snad nějaký výhledy budou. Konečně nemám šastu. Pořádné. Krásné. Kousek níž, asi o celý kilometr, no zhruba před něco o půl je 12. Jsme naplnili vodu, chvilku jsem si zdřímnul, protože jsme měli chvilku předtím svačinu a pak jsem si dal oběd asi o půl jednu, no ale bylo to tam v kopci, začalo tam být slunce, tak jsme šli o kousek vejš, kde tady je campsite. A takhle je campsite a tadyhle jsou pěkný hajkři a tady takhle pěkně teče ten potok, tadyhle kousek vejš na trailu. No a tady jsme vlastně teďka ještě ležíme ve stínu, je říkám 3:45 a nějako po té třetí, o půl čtvrtý vyrazíme dál, vidíme kolik dáme dneska. Včera jsme to museli zakempit dřív, protože
udělali jsme dobře, protože pak ten trail, to, co jsme šli dneska ráno, to byla šílenost. Zarostlý, to chvílema opravdu není vidět, kam jdete. To je úplně zarostlý trail. Jakoby křovým, houštím, vším možným. Pak podlejzáte různý ohnutý stromy, spadlý stromy, přelejzáte stromy. No mazec, jako půlka dopoledne byl mazec. No ale něco jsme ukrojili a něco zase dáme teďka odpoledne. Teďka vystoupáme kousek nahoru a pak se půjde po vrchu. V plán je 20 km, no uvidíme, jak to půjde. Prostě není kam co spěchat. Že mě je tady dobře. Já mám tady svoje menemsky. Takže to je super. A ještě odpočíváme, pijeme studenou vodu s elektrolytem, což je super. Sice otravujou trošku mouchy, ale komáři to nejsou. Takže úplně na pohodu. A dneska byly nádherný výhledy na Šastu. To bylo úplně úžasný. Myslím, že byly dvě místa byly krásný. A ještě budou určitě dneska. Ještě nějaký natočím, něco jsem natočil, něco, jako je to pěkný. A už jsem tady i vídal, myslím, že to bude Aláš v Oregonu. Na stromech takový ty fousy. Takže to se mi taky líbí, no. Jako jsou hezký místa, no. Samozřejmě. Takže já jdu ještě odpočívat a pak zase na trailu. Where's the pulse? Oh, there they are. We climb so high, chase the lights in from the sunset. Not heavy. That's my set of sky. Ještě jsme si udělali fotky s Kýrenem na té skále. Super. Můžeme pokračovat. Kvůli fotce zastavíme. To je důležitý, udělat si vzpomínku. A Kýren mě učí fotit. Jednou jsem ho vyfotil, tak se mu to nezdálo, tak mě řekl, co opravit, tak tam vlezl zpátky. Pak už se to povedlo na podruhý. Crazy. Takhle to musíme přelejzat. Různě. A teď zpátky na trail. Vidíte, že to nemáme jednoduchý. Kvůli tomu nestranu. Oh.
Takže pěkný podvečer, se musím nasvítit. Je za 5:09, pátek, myslím, že 5. A my jsme teďka přišli do kempu. Je tady 2-4 stany. My budeme další 2, takže celkem 6. A dneska jsme dali 31,2 míle. Super výkon. Byl hrozný trail, zarostlej, úplně zarostlej. A popadaný stromy, neustále přelejzání, podlejzání, hrozný. Ale byly zase nádherný výhledy. Takže to aspoň to by kompenzovalo. Ale my jsme aspoň splnili dnešní plán. Přiblížili se dalšímu cíli. A já stojím na místečku. Tady si postavím stan. Takže tady budu stanovat. Není tam moc vidět, ale trošku aspoň jo. Takže tady si to postavím a jdem udělat večeři. Rychle najíst, zalehnout a spát. Ještě jsem si tady v potoce, co je zpátky, nevím jak daleko, asi 300 metrů, 200 metrů, 300. Tak jsem si tam umyl. Je tady spousta lidí, takže jsem rád, že jsem se umyl. A to dnešního dne. Litra ráno se zase vozvem. Takže se mějte krásně a dobrou noc.